Já se jmenuji Ondřej Přibyl a momentálně jsem jedním z vystavujících na výstavě Univerzum. A kdybych to měl si zjednodušit, tak by se mohlo říct, že jsem fotograf, ale já to vlastně nemám moc rád a radši bych říkal, že jsem tvůrce, který tu fotografii používá k nějakému vyjádření a ke svým záměrům. Opět, kdybych to měl zjednodušit, tak bych mohl říct, že se zabývám vnímáním světa, uvažováním o tom, jak svět vnímáme, uvažováním o tom, co je velké a co je malé a co je viditelné a co je neviditelné. A právě tyto úvahy se pokouším ilustrovat zejména pomocí fotografické technologie. Fotografie pro mě znamená především nástroj k vyjádření. A pokud bych dospěl k tomu, že se vyjádřím něčím jiným lépe, tak nebudu váhat a okamžitě to použiju a vůbec se nenechám ovlivňovat tím, že jsem fotograf nebo že fotografii využívám primárně. Takže opravdu fotografie je pro mě nástroj k vyjádření. Možná pořád trošku pracovně násychy a je to pokus o vyjádření nebo pokus o ilustraci mého uvažování o vnímání světa, o tom, čemu říkáme, že je malé, o tom, čemu říkáme, že je velké, o reprezentaci světa, o vnímání velmi, velmi široce a velmi zjednodušeně. Vlastně se mi o tom nemluví moc dobře, není to soubor, který by byl pro mě, řekněme, snadno verbalizovatelný. A pokud bych měl mluvit zcela konkrétně, co to je, tak je to uschlá kapka barvy, tak jsou to uschlé kapky barvy na sklech a ty potom posloužily jako fotografický negativ a z něj je potom vytvořená ta zvětšenina jakoby vlastně doplnění toho cyklu. No, možná, kdybych se měl pokusit tohle to nějak zařadit do nějaké fotografické technologie, tak by to asi nejspíš byla technologie fotogramu. Jenom s tím drobným rozdílem, že zde tyto matrice nejsou pokládány na papír, tak jak je to u fotogramu nejběžnější, ale jsou pomocí zvětšovacího přístroje promítány na fotografický papír, takže se vlastně jedná o zvětšeninu, ale o zvětšeninu nikoli z negativu, ale z něčeho, co nevzniklo fotografickou cestou, ale víceméně náhodným usycháním barvy. A pro mě je důležitý ten řekněme, rozpor mezi tím velmi miniaturním a velmi detailním obrazem té uschlé kapky a tou zvětšeninou, která náhle mluví a především vypadá úplně jinak než ta matrice. Ono je to totiž pro mě, jak už jsem říkal, poměrně těžko verbalizovatelné a možná právě proto se uchyluju třeba právě k té fotografické technologii, protože kdyby to bylo verbalizovatelné snadno, tak by bylo pro mě jednodušší to napsat a nezabývat se relativně složitým procesem, ať už fotografie nebo nějakého vyjádření v materiálu.